Zdravíčko, dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play Zaklínače trojky Datarisku o víně a krvi. Nacházíme se uprostřed questu Klec bláznu, kdy jsme s Regisem v minulém díle dorazili do upíří pevnosti Tesha Mutna a pokusíme se Regise uvést do stavu naprosté nepříčetnosti a šílenosti, což samozřejmě u upíru značí něco trošku jiného než u lidí, a odebrat mu v té fázi krev, která by byla, nebo respektive bude nutná pro použití odvaru, který by nám pomohl vystopovat Detlafa. A momentálně mám umístit návnadu do všech čtyř chodeb, abych zde přilákal bestie, které se pokusím samozřejmě vyvraždit tak, aby ideálně to vyvražďování jakoby řekněme uvolnilo co nejvíce krve, což Regise v té kleci přivede k šílenství, protože si podal přípravek ke zvýšení citlivosti ke krvi, čili to vše má pomoct dostat se do té fáze, kterou potřebujeme. Každopádně, dost už bylo keců. Myslím, že bych se měl trošku připravit. Nevím, s čím se střetneme, takže si dám určitě olej proti nekrofágům, ten bude potřeba. Možná, že to budou i přeludy relikt mizovití, možná, že tady pod zemí něco takového by mohlo být. Lidé asi ne, hybridové teoreticky, zvířata určitě ne. A je tu ještě přímo olej proti upírům, takže teoreticky nějaká upíří bytost by tady se mohla zjevit dříve nebo později. Jestli se divíte, jak to, že jsem použil 3 oleje a přepsal jsem si ty účinky, tak nepřepsal. A vzhledem k tomu, že mám kompletní sekt velmistrovské vlčí zbroje, mám jako bonus možnost použití 3 olejů na meče najednou, což je skvělá věc, nebo skvělá věc. Může to mít své opodstatnění a občas se to může hodit, ale zase tak geniální to není. Tak, já jsem tedy připraven, víceméně, doufám, a jdeme teda umisťovat návnady. Zde? Ano. To by byla první. Trpasličí brousek nechci. Chtěl bych tu umístit návnadu, ale... OK, asi art. Trošku si to tady vyčistím. Ano. Návnada číslo 2. Okamžitě, dokud na to myslím, si přepnu na kven. Návnada číslo 3. 3 done, 1 left. Think this'll work? I certainly hope so. The meat stench is so thick, I wager it carries clear to Novigrad. Čtvrtá a poslední. Řekni Regisovi, až se připravíš na boj. Jsem připraven, jak je to možné. Bait set. What now? I shall enter the cage. You must chain me inside. The bars are made of an alloy that will prevent me from transforming into beast. Na to jsem se chtěl zrovna zeptat, co ti zabrání proměnit se v mlhu a utéct z té mříže, ale... I shall be in great pain. My sole thought being to stop that pain. I cannot know what I will do. Doufám, že to je teda ta klec. A ne nějaká obyčejná. We must hurry. The beasts have caught the scent. Also, my head has started spinning. That the blood? Someone who's never experienced a vampire's bloodlust does not know the true meaning of thirst. Tak, jedem nahoru. Teda respektive Regis jede nahoru, já bohužel zůstávám zde dole a budu se muset vypořádat s tím, co se na nás vrhne. Myslím, že se zmiňovali o nějakých kurdějích, kurdějové. Už je to tady. A už vím, kde je kurděj. Napijeme se něčeho. Mimochodem, budu potřebovat jednu věc ještě. A sice vylepšenou černou krev, které si teda loknu. A ideálně i puštíka, takže Y. Oh,
Ne. Flader. Problém je to jejich... Good. I can hear more coming. Ještě kousek. Yes, přežil jsem to. Já mám pustit teď? V téhle fázi? Takhle, už to chápu, OK. Need to hang on a little longer. Blood will dry in a few hours. Scent won't bother you anymore. No, asi trpí. Ale věřím, že to přejde. Doufám teda, že to přejde. O pár hodin později. Get you out of here. Já věřím, že Regis se jen tak něco nezlomí. Jak už jsme se mohli mnohokrát v minulosti přesvědčit. You can't finish it in this state. Tell me how. I'll help you. Tak jsme zpátky na hřbitově, což je dobré, vedlo se nám dostat až sem. Far from ideal. And some time must pass before I fully recover. But yes, a bit better, thank you. Never expected it to be like that. You didn't tell me. We need not discuss it. But we do. Because if I'd known you were going to subject yourself to torture... What would you have done? Found Detlov some other way. I did not wish you to use any other way. Did that occur to you? No. Because I thought no being would ever willingly subject itself to that kind of pain. You vampires aren't any different from us in that regard. I told you. The pain is my way of paying my debt. The enormous debt I owe Detlov. If I had to do it again, I would in a heartbeat. Dobře, rozumím. Každopádně mezi tím jsem dodělal ten tvůj odvar, respektive náš odvar. Resonance, it's ready. Are you certain you followed the formula? The proportions were exact, the brewing time precise. This is important, Geralt. The slightest deviation could cost even a witcher dearly. Relax. Got some experience no. brewing potions. To je pravda. Very well. In that case, let's begin. No, to bude chuťovka asi. Už se napil? Zdá se, že ano. A je to tady. Teď bychom měli mít tu... představu. Excuse me. I shall only take a Detlafova pohledu. The queue, sir. But Count, sir, you must understand, I've a meeting. The Count... Sir, you were next. Please, take a seat. This gentleman was here first.
Step down or you shall regret it. Ah, fails to realize he was your friend, Count. It was then I ordered him to give up his seat and step off the stand. If only you'd seen his face. We got him good, didn't we, Detlev? Co to dostalo? Za vzkaz. And then Mother insisted we buy the mill. Curious, eh? Mlýn, není to ten mlýn Delacroix? A tohle je třeba samotný Delacroix? Zvláštní brož má na tom kabátu. Vypadá jako nějaká můra. Forgive me. What? Tak to pravděpodobně byl Delacroix. Možná to trošku začínám chápat. Snažil se ovládnout jakoby tu svou krvežíznivost a vyloženě se naštval a myslel si, že když si usekne tu ruku s těmi pařáty, že já nevím, že mu to nějakým způsobem pomůže, ale v té zuřivosti samozřejmě mu to doroste. Čili tím si určitě nepomůže. Možná na nějaký čas to třeba pomůže. Možná to chápu úplně špatně. You ride like a squirrel caught in a snare. I'd begun to fear they were death throes, that you'd departed. Sure wasn't pleasant, but it worked. What did you see? Delacroix. His death did not come easy. Seems Detlev had made friends with him, still killed him, and chopped up his corpse, and he was overcome with fury. Remorse cut off the hand that had committed the murder. Takže to jsem trefil víceméně. And entirely unlike the Detlev I know. See anything else? Nějaké dítě tam bylo, tuším, ale nevím, jestli to mělo nějaký význam. Viděl jsem okamžik, kdy se Detlev poprvé setkal s Delacroix. Saw a moment. Delacroix did something selfless. Was kind to Detlev. Guess it could have been the start of their friendship. Why the uncertainty? Nothing extraordinary about it. Normal, everyday situation, really. Visions were supposed to issue from strong emotions. Clearly the situation provoked such emotions in Detlev. Keep in mind, he did later murder Delacroix. Killing someone who's grown dear to us, it's bound to elicit strong emotion. Vampires are no different in that regard. Did you see anything else? Ano, ten čistič bot tímto v podstatě začínalo i končilo. There was something. Showed up twice in the vision. A bootblack stand. Detlev first met Delacroix there. Went back after the murder, actually. Peculiar. Stand was somewhere in the port district. And the bootblack acted as if he knew Detlev. That would be even odder. Perhaps we should have a chat with the lad. Though I would expect no breakthroughs. It's our only lead. I'll go talk to him. Coming with. I shall join you later if it's no trouble. I don't yet feel strong enough to venture out. Rozumím, a chápu. Rest up. Be back as soon as I learn anything. Takže máme takové vodítko další. A úroveň 45, sakra to. Bleskovým tempem se nám zvedají ty úrovně teďka v tom datarisku. No není se čemu divit, když jsem získal 900 zkušenostních bodů.
Regisovi zdá se není vůbec dobře. Ale jak jsem říkal, není se čemu divit. Kde se děti lopotí, sedá na hračky prach, se jmenuje. Název toho hlavního questu, respektive jeho pokračování. Já bych se teoreticky mohl porozhlednout po té Regisově kryptě, jestli tady náhodou neukrývá nějaké zajímavé cennosti, které by třeba mohl postrádat. Arkadius Borovik dožil se určitýho dne ve věku, ve skutečnosti žil tak dlouho, až zemřel nudou. OK. A mimochodem východ je tudy po těch schodech, anebo tudy? Já myslím, že po těch schodech, čili tady bych teoreticky mohl najít ještě nějaké užitečnosti. Ne, já jsem to tady vlastně prozkoumával už. Jdeme tady po schodech. A vylezeme ven. A raz, dva, tři. A jsme zpátky na hřbitově. A vydá je, půl šesté ráno. Slunce nám už vysvětlo. Tak, a teď se potřebujeme rozhodnout, co udělat dále. Náš hlavní quest je samozřejmě zpět v Bokleru, čili v Hudinské čtvrti, podle slov Regisa Geralta, u přístaviště, kde teda máme najít toho čističe, kterého jsme viděli v té vidině. Ovšem, teďka si zase dáme od hlavního úkolu menší pauzu a podíváme se po ostatních záležitostech. Jako třeba některé zakázky pro Šambelána, zajímavá místa neobjevená, nebo zaklínačské zbroje, či nějaké jiné vedlejší questy. Takže do toho bych se měl pustit. Máme tu ještě několik takových menších osad či vesníček, kde jsem ještě neprozkoumal vývězky, čili tam budou další zakázky zaklínačské či další questy. Tady vypadá to na nějakou větší osadu. Tady máme quest s tou dražbou, kterou jsem stále ještě nesplnil. Začínají nám ty questy šednout, že jsou už hluboko pod naší úroveň, protože ta úroveň nám teda stoupá zatraceně rychle. Dobrá, vydáme se tedy tímto směrem. Poté sem. Tady ty tři jižní bych mohl svouknout. Jsou nejjižnější. Potom už to bude všechno, co bude víceméně poblíž. Tak myslím, že ten nemá smysl jakoby používat rychlé cestování, protože ta další značka je opravdu jenom kousek odsud. Archespory. Potřebuji něco z Archespor? Nevím, ale radši je zabiju. Sakra, zbýval jenom kousek a už bych ji zabil. A nenechala ani mrtvolku po sobě, ale ano, nechala. Nabitý prášek a ta spora s příšery, myslím, jsou užitečné a měly by se hodit. Slupnu si trochu síru. Tak. Říkám, klepnu přivolávat nebudu, protože jenom bych se zbytečně rozčiloval a zdržoval se. Pěšky to bude rychlejší opravdu, alespoň v téhle tusánské oblasti. Tady máme nějakou menší usedlost. Vesnice Frejo, vlastně procházíme přes vesnici Frankolards. Tady už jsme byli. Byl tady nějaký obchodník nebo zbrojíř, u kterého bych mohl prodat něco a ulehčit si tak trošičku, ano. A mohl bych si tam i opravit tím pádem zbraně a zbroj. No a nic není. Potřebuji, abys mi něco opravil, něco si ode mě případně koupil. Sakra, už nemám moc peněz. Tak to je nemilé. Tak vem si aspoň tohle. No, nějaké ty peníze bych mu mohl nasypat nějaké peníze tím, že si od něho koupím něco, co bych potřeboval. Třeba jako dvimeritovou, to je drahé, ty vole. Jenom dva kousky dvimeritové rudy, kterých potřebuji milion, abych mohl udělat pár odlítků a všeho. A taková neskutečná suma peněz. No nevadí, potřebuju to prostě. Chtě nechtě, do toho musím investovat. A tím pádem už má 1500, což znamená, že mu můžu doprodat ten zbytek, který nepotřebuju. A
Myslím, že jsem získal jenom 4 nebo 3 ty části z té Tešamut nasady. Nevadí, stejně je slabší, ale bylo by fajn, kdybych ji zkompletoval. Takže jakoby pokusím se tam časem podívat, prohledat to ještě více a uvidíme, jestli se mi to povede najít. Třeba to ani není vše na jednom místě, třeba to najdu ještě někdy potom v budoucnu dále. To vše zjistím. Každopádně ještě opravu, ne výrobu, ale opravu. Potřebuji opravu 5 kilo. Wow, už jenom 19 tisíc, sakra. Se mě bude žebrák za chvíli. Tak s Bohem. So long. Unbeatable bargains. Preferential financing from the Ne, N-ko jsem nechtěl, chtěl jsem M-ko. Kudy to bude nejrychlejší? Když to střihnu rovnou, vypadá to, že tu není nějak moc extra překážek. Neustále mám takové nutkání přivolat klepnu. Tady to vypadá relativně otevřeně. Tak doufám, že mě holka nesklameš. Vydáme se na menší projížďku. Z cesty jedu. Vypadá to jako nějakou rozbořenou věž, tam by mohlo být něco létajícího. Já už jsem tady. Chudá klepna. Sklopendromorfové. Ale mám pěsti vytažené, nevím proč. Jakmile mají hodně prostoru, tak je téměř nemožné s nimi bojovat, protože když se k ním přiblížíte, tak oni okamžitě skočí zpátky do země a tím vás zmasakrují. Takže se jim nedá v podstatě ubrat žádné zdraví. Zkusíme si na ně působí axi. Bohužel na ně axi nepůsobí nijak. Možná, že jsem to jenom nestihl. Ne, axi teda nedělá vůbec nic, takže... No a zbytek je jakoby k ničemu, takže opravdu nevím, jak si s nimi poradit v takhle velké oblasti. Teď mě zachránil kritický zásah. Klepno, prosím. A je to. Super, kyselinové výtažky mají vlastně sklopendromorfové, což je geniální, protože já zrovna potřebuju. Ale nejvíce potřebuju momentálně ty jazyky a ty nikdo nemá, bohužel. Nevím. Ano, udělám to. Hned potom, co vemu jeho zbroj, nějaké to jídlo. A přečteme si milostný dopis. Můj drahý Joselin, doufám, že tě tento dopis zastihne při dobrém zdraví, bohužel nezastihl. Jistě jsi si vědom, jak bys také nemohl nebýt. Divoké vášně, kterou tebe cítím, a také víš, jak neskonale toužím potom, aby se stal mým manželem. A jelikož spolu máme stanout před svatebním oltářem, jistě také chápeš, že se musím patřičně obleknout, musím si připravit šatník vhodný pro takovou příležitost. Bla bla bla. A žádám tě, abys takové zvíře ulovil, nebo dvě, abych měla jistotu, že mému šefci nedojde látka. Udělal, co ti na očích viděl, a zemřel přitom. Pomstili jsme ho a... Bum. Naštěstí se tady žádný další neobjevil. Sklopendromorfí kusadlo a super silnější červený mutagen. Tak to je hodně vzácné. Hodně jakoby zřídka, kdy se objevující se věc. Tak. A to bychom měli. A potom tady máme neobjevené místo. Ještě trošku více na jich, tak se tam vydáme. Ani jedno z těchto dvou neobjevených míst není teda zakázka pro Šambelana, kterých máme 15. Teda respektive už jenom 14, jednu už jsem splnil. Tak, už jsem dlouho hru neukládal, takže je na čase to udělat. Uf, klepna se nezabila, ku podivu. Co to vidím?
Nějaký přístřešek. To by mohlo naznačovat lidi. Ale také by to mohlo naznačovat opuštěnou oblast, což znamená i příšery. Já mám upíří olej, olej proti nekrofágům a proti hmyzu. Tohle vypadá, že to nejsou. Jsou to banditi. Jsem si říkal, vypadá to jako nějací mírumilovní pracanti, co tam na něčem pracují a jaksi jsem se mýlil. Což znamená, že potřebuju oběšenců vět, což by mi mělo bohatě stačit. Taky si srknu trošku hromu. To by také mohlo stačit. A jde se na věc. Ještě bych si teda mohl dát měsíční prach, ne. Ne, tohle je špatně. Já potřebuju nějakou petardu mnohem výbušnější, třeba jako dračí sen. Ne. Tančící hvězda? Ohnivý výbuch. To zní dobře. A ďáblová pecka? Jedovatý mrak. To se taky může hodit. No, každopádně dám si tuto bombu. Ještě si ji potřebuji nastavit, mám ji nastavenou. Tak pojďte, hoši. Vida. To byla rychlovka. Asi bez ruky. Tak, to bychom měli, sakra, ten boj proti těm lidem je prostě perfektní, perfektně udělaný. Jakoby obecně ten soubojový systém zaklínačí je super, si myslím, ale nejvíce mě prostě baví bojovat s lidmi, to je prostě skvělé. Nevím, jestli to je tím, že mi to připadá nejjednodušší, že se dá parírovat, dá se uhýbat a tak dále a tak dále. Ale celkově prostě mi připadá nejlepší a nejzajímavější. No, máme tady údajně ukrytý poklad někde. Rozkazy od Čelema Pelegrina, zahradníku v klíč, lněné plátno, zbytek nepotřebuju. Sejmě to toho posrandíru Kvajla, ten zatrachtilej vlez do prd se nás snaží zabít. Tentokrát ta karavina byla vyzbrojená až po zuby. Dal hlášku těm svým černovoděným kámošům na vyslanectví, to je úplně jasný. Stejně jsme je všichni pobili jak jinak, ale přišli jsme i o pár dobrých chlapů. Anž to s náma chce Kvajle vyjebat, vyjebeme my s Kvajlem. Popadněte ho, opálte mu paty a zjistěte, kam si ulil podíl z předchozích nájezdů. Přece to všechno neprohrál Gwintu. Až to z něj dostanete, je na čase, aby si zatancoval konopnej valčík. Oh. Ten asi nedopadl příliš dobře. No, máme každopádně prohledat tuto dílnu. A v těch soudech asi nic nenajdu. I když drát by se mohl hodit. A motous možná taky. A jinak nic. To je nějaká kadibutka? Asi ne. Každopádně je to zamčeno. Nabitý úlomek, rozpouštěš barvy, no tak vida, opravdu se vyplatí prozkoumávat vše, protože i v takovýchhle barelech můžete najít něco, co stojí za to. Ne úplně vždy, ale... Že by to byl on? Kvajl? Teoreticky. A tady bude ta zmíněná dílna. Ještě se podíváme zde. Plněné plátno, vlákno, lank, To je fajn. Tam už nic nenajdu, takže musím dovnitř. A sakra, vždyť mám ten klíč. Tak to je pruser. Jak se tam tady dostat? Když klíč nezabírá a nefunguje. Prohledej dílnu a najdi trochu skoří. Já jsem tu ještě něco nechal? Zkusím sebrat všechno a třeba se to nějak jakoby... Možná, že je ta truhla schovaná někde jinde. Mám aktivovány zaklínačské smysly.
ten klíč přece musí k něčemu být. Takže buď je to nějaký bug, anebo jsem opět jako vždy slepý idiot a nemůžu najít to, co mám najít. Ne, zamčeno. Posed bílý, to asi není to, co hledám. Přece to nemůže být schované takhle na očích, když to mám hledat v té dílně. Ta hra specificky po mně chtěla, abych to hledal v dílně. A hele. Dobře, já myslel, že jsem třeba nesebral něco z jedné mrtvoly, že tam třeba někdo měl ještě nějaký jiný klíč. Ale to je blbost. Už jsem z nich sebral všechno. A nikdo nic nemá. A já jsem přece klíč našel v tom pytli. Takže to musí být nějaký bug prostě. Zkusím to teda rozstřelit ardem, ale když je tam napsáno zamčeno, tak vám ard nepomůže. Navíc by tam byla ta značka. Čili mi nepomůže ani meč. Ty frajer, nemáš něco u sebe? Nemáš. No, dámy a pánové, tak mám takový divný pocit, že se budeme muset rozloučit jaksi na trošku negativní vlně. Protože ať se tady dívám, jak se dívám, ať hledám, jak hledám, nenacházím nic, co by mi umožnilo teď si to uložím, protože Geralt se zabije tímhle skokem. Nezabil se překvapivě, ale neskočil jsem tam, kam jsem chtěl skočit. Myslím, že to je stejně blbost. Tady v té boudě to není třeba, není to zatím někde? Ne, tam se ani nedá vylézt totiž. Ještě tady v tom rohu jsem se nedíval, teoreticky. Zkusím odejít trošku dál, jestli tu neuvidím nějaký vstup do podzemí nebo něco zpovzdálí, když si to pokusím oběhnout. Ne, podle mě je to na 99,9% další z milionu bugů, který v tomhle datadisku bohužel ve hře je. A prostě normálně s tím klíčem by se mělo jít dostat dovnitř, do té dílny, ale bohužel to prostě nejde, takže... Ne, to je černošípek. Když už nám zmizely ty mrtvoly, tak se nám bude tady lépe hledat, ale ne. Opravdu hledal jsem dobře. Žádný další klíč tady nikde není. Tady pod tou střížkou také nic. Čili dámy a pánové, já se omlouvám, ale bohužel... Nevím, nemůžu si s tímhle poradit. Budu se muset podívat na internetu. A buď jsem idiot, anebo je to další z mnoha bugů tohoto datadisku. Což je smutné, ale je to tak. Já se s vámi tady loučím, mějte se hezky a uvidíme se zase brzy u dalšího dílu. Zatím tedy naviděnou, naslyšenou.